Celých 29 let zde v Úpickém kostele svatého Jakuba Většího sloužil farář pan Václav Pospíšil. A protože je to 15 let právě, kdy odešel do důchodu, pojďme vzpomenout, jaká to byla léta. Takže pan farář nastoupil do funkce na svátek svatého Mikuláše v roce 77. Celých 29 let se staral vlastně o dvě farnosti. To málo kdo ví, že byla samostatnou farností i farnost Markovšovice, která se teprve v roce 2009 sloučila s Úpickou farností. Takže měl práce hodně, ono to nebylo vůbec lehké, protože pracoval bez počítače, všechno dělal ručně, veškerou agendu a neměl k tomu žádného pomocníka. Ale to není zas tak důležité jako to, jakým je člověkem. Vzpomínáme na něj rádi vždycky, když se s námi bavil, protože byl velkým znalcem přírody, samozřejmě velice miloval také hudbu a měl dobrý hudební sluch. Vždycky rád zpíval. Věřím tomu, že často trpěl při našich společných zpěvech, protože neumělý zpěv farníku ho musel dráždit. Přesto to s námi vydržel. Vzpomínám také na to, že neměl příliš rád vrchnost, ať už církevní, tak i světskou. Snažil se vždycky utéct mezi ty obyčejné lidi. Vzpomínám, jak často stávali zemědělci před kostelem v Batňovicích a čekali, až páter Václav přijde, aby s ním prohodili pár slov o počasí a také o tom, jaká asi bude letos krize. Mezi jeho největší přátelé patřili pan Martinec z Velkých Svatoňovic a pan Hývlt z Úpice. On byl i milovníkem koní. Protože pochází z venkova, tak dokázal k přírodě najít velice dobrý vztah. Také vzpomínám na to, jak dovedl poradit lidem, když měli nějakou bolest. On byl velkým znalcem zelené lékárny. Kromě toho ale nesmíme zapomenout na to, že byl vysoce vzdělaným člověkem, který do dneška je schopen číst v několika jazycích a také si dokáže připravit svoje kázání, o čemž bude potom mluvit další. Měl také veliké sociální cítění a nikdy nechtěl, aby zaznělo, že se na něco vybírá. To mělo problém, protože v roce 2005 nám skolaboval zvon a jak říkají lidé, že zvony patří k farnosti, že zvon svolává lidi živé a oplakává lidi mrtvé. Takže jsme ho s panem Melicharem přesvědčili, že přesto, že nechce vybírat, že by bylo dobré, abychom na ten zvon vybrali. Tak se stalo, že koncem roku 2006 zvon u nás zazvonil. Takže můžeme mu velice poděkovat i za to, co všechno vykonal pro údržbu těch našich třech kostelů. Já si ho velice vážím a vždycky jsem ho rád potkával na ulici. Myslím si, že chybí ještě mnoho slov říci k tomu, co pro nás páter Václav znamená. Já bych mu chtěl popřát do dalších let života hodně sil a ti dlouho ještě mezi námi. Jeho promluvy byly ohromně zajímavé. Vzpomínám, že Ríša Sachr, nebo doktor Sachr, říkal, že stará babička tomu porozuměla a intelektuála to neurazilo. Vím, že byl ohromně pracovitý. Na zahradě neměli jsme sekačku, tak jsme sekali kosou a on tam jenom přijel a chopl se jí a šlo mu to teda mnohem líp než mě. Takže to byl člověk opravdu lidský, s lidským přístupem. No, tak nějak zase. Měl rád děti, k tomu mě může říct Petr, dáme něco syn. Jsme jako děti milovali, my jsme se vždycky těšili, když k nám přišla návštěvu. Pokud si někdo představuje faráře jako důstojného pána, tak by se hodně divil, protože s náma prováděl neuvěřitelné věci, nebo respektive my s ním. Mé sestry třeba ho přinutili k tomu, aby se lehl na zem a dali mu injekci. Myslím si, že působení pana faráře v Úpici bylo darem pro naše město. Přeju mu
hodně zdraví do dalších let. Pan farář se věnoval i údržbě a různým opravám, ať už kostelu, anebo farnosti, je to tak? No, je to pravda, měl o ty akce zájem a já jsem mu s těmi technickými, spíše technicky stavebními problémy pomáhal, protože on je po té technické stránce velice zručný, myslím, že je dokonce vyučený elektrikář, a tak se jednalo o ty větší stavební akce. V první řadě to byla fara, kde jsme prováděli napojení na horkovod, výměňkou stanicí, pak se dělalo ještě změna napojení kanalizace, likvidovala se žumba. No a pak přišla ta velká akce, oprava farního kostela a poté ještě oprava kostela svatého Bartoloměje v Batňovicích. Obdivoval jsem Václava, že do toho šel s takovou dlouhou chutí, protože ta doba nebyla moc příznivá na opravy církevních památek a navíc ještě v té době na něj STB vyvíjela silný nátlak, což se mi osobně teda nesvěřoval, ale vím to od Ríši Zachra, který jako právník v těch záležitostech pomáhal. Václav nebyl moc pro oficiality, ale přesto se mě podařilo přesvědčit, aby jsme šli za předsedou Národního výboru a oznámili mu ty zahájení těch oprav a posléze i na biskupství do Hradce, kde jsme žádali o finanční výpomoc. Myslím si, že po celou dobu těch oprav měl velikou radost, jak to postupuje. Potom taky z toho, jak velká účast varníků je na těch opravách. A ještě po několika letech při věřbování tady v kostele se o tom zmínil tehdejšímu biskupovi a nynějšímu primasu českému arcibiskupovi Dominiku Dukovi. No, v současné době je Václav nemocný v hospici v Červeném kostelci. Všichni na něj myslíme a přejeme mu Boží pomoc. Pan farář byl i velkým sportovcem, je to tak? Ano, je to tak. On v mladším věku, když jsem přišel, tak si svou fyzickou kondici udržoval hlavně mimo jiné běháním. Trasu měl tady směrem od náměstí po cestě ke Grétě. Na faru si opatřil hryb stole, na kterých cvičil. Pak taky se to projevovalo, ten jeho sportovní výkony, když chodil sloužit vše do Batňovic, tak ty schody ze vsi nahoru ke kostelu a zpátky, ty většinou bral po dvou, ale to bylo až skoro do jeho osmdesátin. Když jednou nenaskočilo auto a měl tam přijet na mši, no tak se nerozpakoval a přiběh po svých. To bylo krátké poděkování některých farníků páteru Václavu Pospišilovi. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.